Hezké ráno, milí diváci. Zdravím vás z Popradu. Takové malé městečko na Slovensku, jehož slávu naprosto přebylo to, že je u velkých Tater. A tudíž se zde nachází vlaková stanice, kam se můžete dostat vlakem z Prahy a potom krásným způsobem nadchodem přestoupit na tatranskou elektrickou železnici, což se tváří jako horská tramvaj. Právě jsme tím vyjeli z Popradu a k mému překvapení je to opravdu tramvaj. Když říkám tramvaj, tak je to tramvaj tak na půl. Stanice vypadají celkem vlakově, je tu několik nástupišť, na kterých se vlaky křižují, zbytek trati je jednokolejný, hlásí tady normálně, od kterého nástupiště to jede, což teďka slyšíme, takže mě neuslyšíte. Co ovšem připomíná tramvaj, jsou ty samotné vozy. Jsou lehké, jezdí po úzkokolejné trati, jízdenka se označuje normálně v označovači a průvodčí tady nechodí. Jede to celkem pomalu a krásně, s krásným výhledem, s ostrými oblouky nahoře. Na další den jsme se rozhodli navštívit největrnější místo v Tatrách a podívat se na lanovky, což se nám vymstilo a potkali jsme tak velký vítr, že nás reálně odfoukával až k zábradlí, takže lanovky nejezdily, takže jsme to hodně natočili, ale ty lanovky se tam nehybou. Ale naštěstí jsme pak strávili dostatečně dopoledne zajímavě tím, že jsme si počkali, než se vyjasní a než se zase rozjedou. Naší druhou zastávkou je Skalnaté pleso. To je úžasné místo v tom, že už je dost vysoko v horách a zároveň se tady potkává mnoho lanovek. Jednak do různých směrů a jednak různého stáří. Tak ta první, kterou se zde můžeme dostat ze spoda, je klasická kabinková, oběžná, docela obvyklá technologie. Co je na ní zajímavější, je to, že je tam jedna nákladní kabinka a pak jedna hodně zvláštní kabinka, o který jsem si taky původně myslel, že je nákladní. A pak jsem zjistil, že to je party kabinka, kde se můžete svít s kamarádama bez toho, aby tam bylo to hrozný sklo. Ta kabinková lanovka je jenom pár let stará, ale stále se tady nahoře krásně dá najít archeologie starších lanovek, které zde jezdily před ní. Je to jedna kabinková lanovka, jejíž horní stanici vidíte za mnou a dokonce se tady stále dochovaly kotouče kabelů a taky jedna kabinka, která zde zůstala. A pak zde jezdila ještě sedačková lanovka, jíž patřila budova vedle. Obě dvě budovy už dneska slouží jako nějaká muzea, ale ta technologie tady stále leží.
hned na druhé straně té staré budovy ovšem najdeme jednu starou funkční lanovku. A je to jednokabinka přímo na nejvyšší vrcholek této části Tater, na Lomnický štít. Jezdí tu jenom jedna kabinka po třech lanech, což je patrně proto, aby odolávala silným větrům, které už jsme dneska viděli. Což je zajímavé v tom, že stejná technologie by měla být využita právě na lanovce v Praze na Podbabu. A abychom tu měli i dostatek kolejové dopravy, tak od toho tady slouží meteorologická observatoř, ze které vede sem na mostek malá drážka, která patrně slouží pro převoz nějakých těch meteorologických strojů. Když ale zkoumáme ještě okolí té staré lanovky, zapomenuté, tak narazíme i na další zbytky těchto kolejniček, takže patrně dřív se možná ty stroje i vozily lanovkou a tvořilo to ještě větší systém. Jedinou nevýhodou lanovek je, že jsou dost drahý. Takže jsme se rozhodli svést jenom jednou z nich, a to podle mě tou nejzajímavější, což je otevřená dvousedačková lanovka na Lomnické sedlo. Je to asi nejklasičtější lanovka, kterou tady můžeme potkat. Roztomile se do ní nastupuje a vystupuje, kdy vás sedačka dohání a musíte z ní utíct a jede na krásné výhledy, kde je i krásná procházka tam nahoře na Lomnickém sedle. Si k tomu napíšu pokus jedna, pokus dva. No a aby nám úspěchy přáli, tak jsme se na naší poslední zastávku přesunuli tak, abychom zjistili, že je tam výluka. Takže omluvte, že asi moc jedoucích vlaků teďka neuvidíte. Zastávka třetí, Štrbské pleso. Velké jezero na úpatí Tater a zároveň po něm pojmenová vesnice a co je pro nás nejdůležitější, velký přestupní bod, místní železnice. Končí tady Tatranská elektrická železnice, což je ta tramvaj, kterou už jsme si ukazovali, a zároveň zde začíná Zubačka, která vede jenom kousek dolů do města Štrba. Takže tady na tom nádraží vidíme 4 nástupiště, z toho 3 jsou uvraťová a ještě jednu manipulační kolej a běžně tady stojí celkem dost vlaku. Zubačka, spisovně ozubnicová železnice, je speciální typ železniční trati, který spočívá v tom, že uprostřed je přimontována ještě třetí kolejnice, která je zubatá a umožňuje vlakům zlepšit adhezní podmínky, aby mohly lépe zvládnout vysoká stoupání, typicky třeba tady v horách. My jsme teda zrovna zastihli výluku, ale naštěstí zde už 2 roky jezdí moderní vlaky od Stadleru, které mají tu vlastnost, že dokáží přejet i na trať bez ozubnice, to znamená na zbytek té tatranské elektrické železnice. A tak tam i dneska během výluky na tom neozubnicovém úseku alespoň jedna jezdí a i s tou jsme se mohli svést.
Takže jsme se dostali náhradní karosovou dopravou do Štrby, což je opačná stanice Zubačky, kde nás bohužel přivítali jen zavřený dveře, takže vám už nástupiště ani nic dalšího neukážu. Takže se s váma aspoň takhle rozloučím u historické fotografie, jak kdysi Zubačka vypadala. Mně se ten zážitek, co jsem vám natočil, moc líbil. Nejenom dopravní zajímavosti, ale i samotný Tatry. Takže rozhodně doporučuji a na vás se budu zase těšit u dalšího úterního videa. Ahoj. Stojí na kolej druhej, Sofie Vlachmer, Tatranská Lomnica, stojí na kolej druhej, platí připravení na odchod a jedný.